Tak dneska jsme se vydali do perfektního freeriderského střediska na Tetříně. Spousta prašanů, skvělý lidičky kolem, perfektní zábava. A ještě bych se tě zeptat, pane vlekař, tohle máte na starosti, jo? Samozřejmě. To vaše lanovka, jak často jezdí, jako kolik stojí jako? Jezdí každou hodinu a je za hubičku prostě, podívejte. Dáme hubičku a jedete. Co to říkáte? Tak, to je výborné, no, tak ten areál. Nikdo to není, jako máte to, jestli zahájili... Samozřejmě, jestli chcete celodenní permisy, tak musíme... Kubičkuji nám. Je to jasný, no, ale... Předtím nevím, jak to děláte, tady má tak málo lidí. Tohle je tak rozlehlý středisko, že tady se to prostě rozjede, no. Perfektní služby, dobrá frekvence lanovky, není co dodat. Vidíte, lidi tak nedočkaví, že chtějí jezdit. Žádný prostě, jeden. Další závodník, Pavel Možná. Ještě bych se chtěl zeptat na tu vaši výbavu. Ty prý jste koupili nějaký nový lyže, co jsem slyšel. No tak tohle je Funglnovej závodní model od Falklu. Designér, hlavní designér jsme je Jiří Vinč. Jednička, prostě jednička v oboru. Naštěstí se známe, jak to máme. Gratis, tak jo. Tak koukám to vázání a vyhazuje to. Vyhazuje samozřejmě až v krajních pozicích, jako nejsme žádný slečínka, jsme to měli na měko. Tohle těch lyží bych chtěl říct, že ty lyží jsou fakt jako dobrý. Jednoduchý, no. Po obsluhu i důchodci zvládnou, takže... Na jakým principu to funguje? Funguje to vlastně na principu, že točíte takhle nějaký marketu nebo oby. A tam vybrat takové z těch lepších pytlů, ty černý, že jo, ty jsou kvalitní. Lze koupit celý komplet? Tak no, samozřejmě, celý komplet osobně. Ten je dočitel, plus... Speciální vázání? Ano. Vázání, ano. Není to jednoduššího, než udělat si podle potřeby. Ha ha.
Zdravíme jí! Neumíme! Zase čebe, no?